Český Červený kříž provádí každou středu ráno od 7 do 9 hodin v penzionu pro důchodce odběry krve. Kdo jde poprvé darovat krev, měl by si nejdříve obstarat potvrzení od svého ošetřujícího lékaře. Poprvé se odebírá 350 ml krve, při dalších odběrech potom 400 ml krve. Dárci této životodárné tekutiny obdrží zdarma oběd nebo občerstvení v hodnotě 40 korun.